Takže dobré ráno, teďka je teda sobota, brzo ráno a já jsem si prostě řekla, že dnešní den budu vlogovat. A první věc teda, tak teďka jsem si mít rychle namalovat, už mám hrozně málo času a potom jdu na besídku nebo vánoční vystoupení s krasobruslení, takže já se jdu teda připravit a ještě si musím otevřít tady adventní kalendář. Já mám takovýhle od Retro Sport a vždycky čítám, jestli tam bude marcipánová a marcipánová tam s tím byla jenom jednou. Je teprve ráno a už teď to nestíháme. Takže už jsem to odvystupovala. Zkoušela jsem všechno, takže jsem happy a jsem tady v nákupáku a všichni mě koukají. Už mám na sobě i šaty. A venku sněží. Ale není to vidět. To je hezký, tady mi stojí líbí. Mě tu vážně jsme. Zuzanka stojí přelíka. Ty? Vůbec skvělý. To je strašně malý, jo, že? Ale, jo, hodně malý, ale úplně je to jak v té televizi, prostě to stejný. Ale pořád nás tady všichni buzerujou s tím, že už se nesmíme fotit. Ne, to moc nespodá. Takže, jak jsem tady pocit, v první části tady všichni začali. To je skvělý, fakt jakože. Jo, jakože, první věc je to tady úplně malý a vypadá to úplně jinak než... A je malý, to prostě strašně mega malý. malý. A máme dobrý místa, a mají já to ukážu. Sedíme úplně tady, koukněte, tady židle a tady tohle. Tak, všichni teďka odcházíte, mám. Tamhle je to nahoře u Terezy. Generálka skončila a nikdo, všichni odešli. Nikdo nás nemá rád. Ale svoboda, faním svobodu, to je myslím. Já si ho vezmu, ale myslím si, že jsem mě nějak nezaujala. Takže už jsme teda doma z finále Stardance, bylo to úplně neuvěřitelný. Wow, na Stardance koukám třeba úplně od malička a teďka prostě vidět, jak to všechno vypadá, vidět všechny ty lidi, který vlastně jako v televizi vůbec nevidíte. Bylo fakt neuvěřitelný. Strašně ráda jsem tam byla, takže děkuji Stardance, že jsem měla tu možnost tam jít. Ještě vám sem hodím jakoby různý fotky, které máme takhle z toho finále.
Tak jo. Takže tohle by byl asi konec tohohle vlogu z tohohle dne. Já vlastně vůbec vlogovat neumím a zjistila jsem, že je to fakt hrozný. Prostě vůbec vás jako nenapadne, že teďka byste si tam měli vzít a měli byste si něco kecat, anebo jsou kolem lidi a byste jako teď se mi nechce. To bylo asi všechno. Děkuji, že jste viděli tenhle vlog. Zábava.